nás v další dneska. No, Minecraft. Stoj. What the? Pardon. Co tohle má být? Bude se nic. Aha. Tajná místnost, což je. Tajná base girl. Wow. Tady se končí. Jo, tohle jsem z toho já. Než bych jsem se koupil na Survival Games. Ale... já si myslím, že asi... ne. Tak se otevřít, ale já to asi pokazuju. Tohle je Skate Hope, vypadá jak ty moji budka. Jenom dvě dveře, že? Minulou jsem si měl tohle. Tak... vystoupit po čtyři. Dobře pořád tři, že? Zavřít. Jdu. Teď to dobře. No. A co tehdy base budu já. Jo, já jsem tady to už použil. Já se vyčlení tady tu křešňový ten do dřevu. To je voda. Jaj. Já bych, že jsem natáčel druhý video. Ten fajn, který tak jo. No, kolik vody se tady zase bere. No. Neskutečně. No, to takhle, jo. Ne. Ne. Tam už je voda. To ne. Jo. Cený... ne, podložíme si to. Jo, tam... tady bylo on tuhle, myslím. Myslím. Myslím, že bylo tuhle. Jo, nechále to takhle.
něco, aby tam také nešlo. Voda, voda, voda. Ryby, já bych mohl. Velký. Já jsem ještě tancoval. Ještě čtyřikrát jsem tancoval, ale... Ale hej. Hej, to by to mohlo být. Jo, jenom... No, místo se pláne tuhle. To je z bambusu. Jo. A jako ty tu, jo, jako aby byl jako taky z jiného dřeva. Se jdu šířit. Můžu dát na to. Nahoře by měly být i tohle. A bude to tady krásně. A jo, tím českám. Thank you.
Ωραία. Να έπισε το ζωή μας δύο σιωρία.
Fazer o quê? É, ó. Deixa eu ver se é muito criança, não. Só de brincadeira, só. Tô nesse enche e eu abro você pra você, né? Divočiny, vaty, ticha. Psi, vyvu, vypak. Řebena. Oko, ježe. Ne, dvě věže, to je velké vlastně. Jinou věž. Je to vlastně víc. Dunej. Jo, to vlastně ty vylepšení je zložené diamantové vybavení. Sady nejty na ty ingo. Tak, a musím někde pevně tohle. Jo, velmi. Dva ingo tu. Dává tam ametis. Snad tedy dva. Já budu velké ský. Já tomu... Takže, velké ametyst, jednou diamant a smaragd. Šup. Diamond. No, a tohle. Což je... No, a tohle je... Jo, víš, no. Tak, asi ne. Jo. Si věci. Pane Gustě. Si to zase někde vidíte, jo. Wow. Super. Žijí to. To je super, že jsi to. Víte, co to je, musím se. Všichni strany. Nic nejde. To si nebude co. Strany. Nebude tady těch, ne? Těch funkčních bobkách. Jo. Jde k řeší, jde k strany. Všichni tak děláme. Bude to postřeje něco.
Existem. Jo, víc. Já se zavřu ven, jo. Teď udělám celý z ametistů. To je i meď, to nevím. Ne, to zkusíme. Tak, ty. Jo. Ametyst. Stáže. Ty budou za tým. Přijevu, tak je prosím. Ve mědi, ale já můžu ještě ty diamanty. Tak by to mohlo být tím. Pobřeží, anebo divu, a divočinu. Spojení. Jo, to jsou bevy, že jo, takže šup, čtyři, jo, ve studiu až čtyři, jo. Šup. A dohle. I za to. Šup. Ano, to já jsem trochu nevyšel. Šup, šup. To je ještě jeden. Dá se požmějit. Nebo je? Já se zjistím, že ne je. Ale je, tě. On to je skrzená, že jo, když je to jediný, co? Já mám tohle. Šup. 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 Teď to byla co? Divočina. Jo, prostě. Co jsem si ještě nasadil? Co jsem chtěl, no, já jsem tady tam. Vedu někdy vidím, že už je 12 hodin. Co už by potřebovalo? Teď je. Železo. Smelt. Lapis. Já mám tu věž. Věž. Takže byl vlastně. Jak byl. Tak, já dám diamantový, to je spolu změnu, že jo. Takže já si to takhle nahoru.
Attends. Et je, jaison. Ne, je dirais quoi, mister à droite. Ouais. Non, je ne connais pas le passage. Tiens, tu voulais un truc? Tocogénie. Là, c'est pour j'ai un cogénie. Donc, non, t'en vas. Là, tu dois. Si. Je Ou je vais couper Si j'ai un geste, t'as l'impression que tu es prêt. Donc je peux saigner. Et là, c'est maintenant. Jsou všechny armory. Díky tady tomu můžu mít všechny, že? To je víc, že mě bude. Budu OK. Slovenou. Jak se v tom bylo? Jako můžete mít tohle.
positivamente, io preferisco stare. Lasciamo stare. Super storia. Tak. Ja wiem, bo no, i sobie. Dalšího videa zatím. Čus. Tomorrow is so